Pane Kopecký, když jsme spolu hovořili na téma osobnosti vašeho života, tak padlo mnoho jmen. Často jsme se vraceli k panu Berichovi, k panu Bedečkovi. A jmenoval jsem i pro pana Tichého. Ano, František Tichý. To je velmi, velmi, abych tak literárně a hloupě řekl, velmi výrazná kapitola mého života, František Tichý. Kapitola o čem? Kapitola o krásném přátelství a o tom, že jsem na něj koukal s nezměrným obdivem, protože byl samotnými nebesy obdarován, to byl velký umělec. Že? Když se díváte na jeho věci, tak to je jedno, to je krásný, prostě to je nesmírně krásný. Podívejte se, tady to mám zadat. Se podívám. Že? No a já jsem od něj dostal s věnováním toho Paganiniho, to je můj poklad. František Tichý nebyl intelektuál. To opravdu, jeho síla byla v něčem jiném. Jeho síla byla v živočišném talentu. V elementárním, základním, přírodním talentu. Přírodu, byla to mohutná příroda. Mm-hmm. Bon. Jo? Patřil do společenství vašich on byl ne, on byl solo. Prdečky? Ne, to byl váš přítel. Solo. K Františku Tichému nemůžu přiřadit nikoho, snad nějakou krásnou ženu. Ano. A měl velký smysl pro ženský půvab. A protože já taky, tak jsme si i v tomto směru dobře rozuměli. Vy jste byl přítelem pana Tichého až do konce jeho dní? Ne. Ty úplné konce Františka Tichého nebyly nejlepší vzhledem k zdravotnímu stavu, takže zemřel dost vlastně předčasně. No, kdo ne, každá smrt je předčasná, že jo? Ale František Tichý tady ještě měl být dalších 20 let. Jsme-li u osobností, shodli jsme se na tom, že jedna z osobností, které jste měl v životě štěstí potkat, je právě osobnost pana Jana Wericha. Jaký byl pan Werich? Jaký byl? Mm-hmm. No, Werich byla velká osobnost. Měl sílu ohromnou osobnosti. Co si z něj vyzařovalo? Právě ta osobnost. Werich byl velkorysej, malicherný, hrozně hodný a dobrosrdečný a zlej. Dovedl ublížit mistrovsky. Uměl pomoct a ublížit. Mm-hmm. Uměl zachránit člověka. Promiňte, jak si u jednoho člověka řekl bych přímo překvapivě rozporné vlastnosti, ne? Rozporné? Kde je jaký rozpor? Prosím, kde vidíte nějaký rozpor? Dobrý, to není rozpor, on byl mnohostrunný, on měl víc než jednu strunu. Housle je rozporný nástroj? Ne, housle, královský no, vidíte, nástroj. No, tak to vidíte. Violončelo taky není rozporný nástroj. Protože byl takový, ano, a z toho všeho to tvořilo tu osobnost. No, nebyl tak ochuzený, aby měl jenom takové vlastnosti a jiné neměl. Různé protikladné vlastnosti. Zdálivě protikladné. A dohromady to dával téze, antitéze, syntéze. No. Zkusím se ptát, přál druhým třeba úspěch? Nejenom, že pokud to nebylo na jeho úkor, tak ano. A jinak byl úspěchem přímo fascinován. Tady byl přitahován úspěšnými lidmi. Dokonce do té míry tak moc, až mě to osobně vadilo a někdy jsem si říkal, že nelíbilo se mi to. Mm-hmm. Byl příliš fascinován úspěchem. Měl potřebu dominovat v prostředí, ve kterém se vyskytoval? Ano, měl. Rád exhiboval. Pokud se sešlo na kolbišti více takových dominantních typů, tak uznali jeho prvenství? Ne, on uznal. Ale nejprve to nerad viděl, když někdo by s ním soutěžil v tom oslnit posluchače nebo tak, nerad to viděl, ale nakonec to respektoval, protože přece jenom byl formát. Werich byl formát, to nebyl malý pišišvor, který je žárlivý na úspěch druhého.
Vy jste chodíval k panu Verichovi? Ano, já jsem chodíval k Verichovi, jsem byl zván na večeře, na obědě, tak jsem tam mnohokrát byl. O čem jste si třeba povídali, vzpomněte ovšem, si? Ovšem možné. Nějaké téma, já jsem povídali, není úplně přesné, povídali, já jsem, on mluvil, já jsem poslouchal. Protože bylo čemu naslouchat. On mi vyprávěl o rybách, on vyprávěl, o psech jsme mluvili, on měl dva jezevčíky, že jo, jednu dobu, pak už jenom jednoho. O ženách asi. Mluvili jsme i o ženách, to bylo ožehavé téma, protože jsme u něj doma příliš na to téma. A tam vám snad přenechal prvenství, ne? Ale já jsem to prvenství nemohl mít. Chcete tím říct, že jsem Vericha přebil v něčem? Ne, jsem, to nešlo. Je řeč o sféře žen. No, to jste mě odvedl do rozpaku. On vlastně, no, Verich byl dost na ženský. On byl normální, víte. A pan Verich k vám chodil? Ne. Bohužel ne. On měl tu smůlu, že já jsem chodil k němu, ale já jsem neměl to štěstí, aby on přišel ke mně. Já jsem ho zval k sobě na chalupu, protože tam je potok hned u chalupy. Ryby? Pstruhový, ano, pstruhový potok. A on je na pstruhy. Prostě to je jeho libůstka. Hlavatky má rád. Jezdil na Slovensko na hlavatky ještě se starým Vidrou Václavem a tak. Tam vznikla ta slavná historka, jak jeli Voskovec a Vrych byli na Slovensku na hlavatkách. A smím vyprávět takhle dlouho? Naopak, musíte. A byl s nimi Václav Vidra. A Václav Vidra jel do Prahy na slavnostní představení k 28. říjnu do Národního divadla, kde se hrál Tyrův hus a on tam hrál Zikmunda. A Voskovec a Vrych, ti dva rozkošní rošťáci, do toho Václava Vidry neustále prostě chyšili a pomoukali ho a to říkali, no, ty budeš hrát toho Zikmunda mistrovsky, tak o tom není sporu, samozřejmě, že ano. Mládež se o tom bude povídat a tak. Ale kdyby si chtěl, víš, Vašku, kdyby si chtěl vstoupit do dějin, tak bys musel toho Husa osvobodit. Říkám, to je špatný žart. A ne, už o tom nemluvte. A oni mu to neustále prostě furt k tomu pomoukali. A pili víno. A pili víno snad přes míru, pravděpodobně, jeli do Prahy, Václav Vidra jel na to slavnostní představení, jehož, kde byl přítomen prezident Beneš a celá vláda. A oni po celou cestu do něj prostě to neustále prostě hustili s tím, že by měl toho Husa osvobodit. A představte si, že ten Vidra, jak pod vlivem toho alkoholu, když v té strašné chvíli, když měl vynést verdikt, tak se tam vstyčil. Já to znám z vyprávění Jiřího Steinmara, který byl očitým svědkem, protože v tom hrál. Tak se plí na tom, kde se takhle nadzvedl a řekl, Huse, jdi domů, jsi volný. No tak spadla opona, vyšel ředitel Národního divadla a oznámil obecenstvu, že mistr Vidra se nervově zahroutil. No ale hrálo se dál, v příštím jednání Husa odsoudil prelát. Tak to pánové jenom Voskovec a Vrch, myslíte, že i za těchto okolností z toho měli radost? Jistě, že ano. Já myslím, že měli ďábelskou radost, protože oni měli velký smysl pro humor. Voskovec a Vrch měli obrovský smysl pro humor. A proč by v tom svatostánku, tedy v Národním divadle, ho neuplatnili. Tač nikde se lépe člověk nemůže rouhat, než u oltáře, že ano. To je to pravé rouhání. Takže pan Verich je pro vás představitel toho, čemu se říká autorské herectví. A co to je? Inspirované herectví. Inspirované herectví. Abychom použili slovníku Jindřicha Honzle. Honzle o tom napsal přece knížku. Hmm. Inspirované herectví. A Honzle tomu rozuměl. Letě režíroval. A věru, že to mělo, víte, jak to bylo domýšlené. Honzle udělal tu pevnou strukturu toho představení, ty pevné obrysy, tu pevnou stavbu a do toho přišli ti dva rošťáci a mohli už cokoliv, mohli to bourat. No a vznikl z toho nádherný estetický tvar. Myslíte, že inteligence jako taková je pro herce nezbytná? No velká inteligence je dokonce na škodu. Nebudeme o tom raději dál mluvit, ano, protože ano. Já se nemohu vyhnout tomu, abych se potkal s některým hercem. Jo.
Podívejte se, ta jména samozřejmě nevyslovím. Znám několik znamenitých herců, kteří jsou od přírody už tak namíchaní, jsou tak ten správný koktejl, že mají dost inteligence k tomu, aby pochopili smysl role, smysl hry, ale nemají tolik inteligence, aby vůbec přestali být herci. Aby si řekli, že inteligentní člověk přece si večer nesedne, namalují si nějaké tady, a umrávky, a nasledí si nos a jde předstírat, že někdo jiný. Takže, pane Kopecký, na inteligenci svých hereckých partnerů jste vlastně nelpěl, nicméně inteligentního režisera jste, dá se to třeba. Herec bez jaksi, lidské velké inteligence je myslitelný, ale režisér ne. Mm-hmm. To je pak velmi špatný režisér, protože ten, tam ta, jaksi, ta část té intelektuální práce je nezbytná u režiséra. Mm-hmm. Pane Kopecký, myslím, že se dá mluvit ve vašem případě o hereckém stylu. Jak se rodí takový herecký styl rukopis Miloše Kopeckého? No to bych strašně nalhal, bych řekl, že to vím. Já jsem přece nikdy takto nemohl přemýšlet. Takzvaný styl, mám-li nějaký, pak, pane Bože, děkuji ti. To si nelze vykonstruovat, vymyslet. To znamená mít styl. Styl dostanete v té chvíli, když jste zcela přirozený a jdete po zákonu své vlastní bytosti. Potom, jak jste od přírody ustrojen a udělán, pak je to styl. Nikoli maníra. Doufám, že nemám maníru. Protože pokleslý styl je maníra. Mm-hmm. To je vlastně pokleslá podoba stylu. Zmínili jsme se letmo o hereckém partnerství. Takový zvídavý dotaz. Vaše lidské sympatie či antipatie se na jevišti projevovaly? Ovšem, že ne. Dovolte, to u profesionále je nesmysl. To se nesmí projevit. S někým, koho jste neměl v oblíbě, jste mohl hrát velmi. Jakmile jsme na jevišti, tak se musíme vzájemně ctít, respektovat a vlastně se mít rádi. Mm-hmm. A skončí to tím, že přestaneme hrát, aby jsme se propíchli vzájemně nožem. Mm-hmm. Jo? Ale pokud jsme na jevišti, tak to ne. Mimochodem, raději hrajete nebo zkoušíte? Já velmi nerad zkouším. Rozumově vím, že je to zapotřebí, že je to nutné a blahodárné, že to je bezpodmínečné zkoušet samozřejmě, ale strašně to nenávidím. Já se bez přítomnosti publika nedonutím k tomu vydat ze sebe to poslední všechno, nedonutím. Mám-li zvolit nějaký příměr, nějakou metaforu, která by to objasnila, tak by to bylo asi tak, jako kdyby někdo řekl, tak prosím, tady je divan, máte veškerou možnost se tu s nějakou dívkou milovat. Já bych řekl, no dobře, ale kde ta dívka je? A oni by řekli, ona přijde. Potom. Potom, až potom, ano. Zajdete občas do Vinohradského divadla za kolegy? Nechodím tam. Ani občas? No tak občas, ale skutečně jenom občas. Jo? Mm-hmm. Velmi málo. Do rekvizitárny? No, byl jsem nedávno v rekvizitárně, krásně jsme si pohovořili. Je tam řada nových mladých lidí, kteří myslím, že mají dost budoucnost, jak některé z nich znám, některé jsem viděl hrát už v televizních inscenacích a myslím, že divadlo na Vinohradech, a to nepovažujte za lokální patriotismus, divadlo na Vinohradech je dobré divadlo. Ano, já jsem to je fakt. Herecký soubor divadla na Vinohradech, to je nějaký soubor. Na jeviště jste nezašel? Ne, ještě ne. Šel jsem do portálu a chvilku jsem se díval, jak zkouší. Bralo vás to? No, byl jsem rád, že nemusím zkoušet, protože zkoušky, to už jsem vám, myslím, říkal, zkoušení nenávidím. Pokud je o televizní bilanci, dá se i v případě vaší spolupráce s televizí mluvit o úspěších a prohrách? To víte, že ano. Ale když řeknete slovo bilance, tak to zní velmi smutně. To znamená, jako, že končíme, zavíráme. Pač bilance se dělá na konci něčeho. Prozatímní bilance přidám přivlastek. Ano, to už zní lépe. Prozatímní bilance. No to víte, že v tom množství těch televizních, toho televizního účinkování, kterých bylo dost, i když pro můj vkus málo, já bych se obsadil častěji a líp ještě. Ano.
tak je pochopitelné, že to nemohl být jeden úspěch vedle druhého, že tam jsou věci slabší, silnější, věci, které jsou možná i neodpustitelné. Já se domnívám, že asi se to netýká jenom mě, že to je otázka jenom toho přiznat si to, že některé věci člověk prohrál, nebo zahodil, nebo nedal jim to, co si zasloužili, ta role, co si zasloužil. Pane Kopecký, snad se neurazíte, ale dnes patříte asi mezi starší generaci. Ano, já to vím. Ano. Myslíte, že jsem překvapený? Ne, já to vím. Ne, ale spíš mi řekněte, má stáří i půvaby? Čert je vem. Stáří má také své půvaby, ale čert je vem. Já bych je vyměnil za nepůvaby mládí. Hned. Kdybych mohl volit. Mm-hmm. Jak jsem vám říkal, kdyby přišla ta víla, tak bych řekl, by mě bylo takových 50 let. Takže se ve svých představách vracíváte k těm mladším letům? Ne, já se bráním vzpomínání. Já myslím, že se... Já nerad vzpomínám. Ne, protože vzpomínání to je taky, to je cesta na hřbitov, víte. Vzpomínání. Krásné vzpomínky jsou krásné vzpomínky, ale proč se v tom hrabat? Lepší je dělat něco per futuro. Mm-hmm. Co nemoci, které patří k tomuto věku, dá se s nimi servat? Které to jsou? Ptám se. To já nevím. Možná, že já máma nevím o nich. Jaké nemoci patří k tomuto věku? Ne, to víte, že pozorují změnu ve fungování mozku, že jo? Že přece jenom ta paměť už není taková, jako byla. A to je to, co mě trošku vadí. Jinak se snažím to brát jako lidský úděl, je to tak. Nedá se s tím nic dělat. Připadáte si moudřejší? Ale vůbec ne. Ale to je strašná pověra. Domnívat se, že stářím nebo stárnutím člověk moudří, ale to vůbec ne. De pak. Ne. Já myslím, že to je tak, že stáří umocňuje a násobí to, co tady je, jako danost. Jakože hlupák je ještě hloupější, když stárne, a ten, kdo není hlupák, tak má naději. Tak bych to řekl. Na rozdíl od spousty jiných smrtelníků jste vy slavný člověk. V okamžicích no, člověk... tak slavný, u nás v ulici jsem strašně slavný, v domě ještě slavnější a v tomto poschodí nejslavnější, no ale to prostě taková sláva. V okamžicích, kdy člověk třeba i myslí na smrt, je představa, že po vás tady zbudou filmy, televizní inscenace, gramaticky aspoň špetku úlevná. Já totiž nemyslím na smrt, to je to, v čem se míní. To já nemyslím na smrt, já myslím neustále na život. Což je ještě krutější a vlastně se mučím víc, než kdybych myslel na smrt. Ale myslet na smrt, to znamená umírat dvakrát. Kdo myslí na smrt, tak ji přivolává. To jako když děláte na ní, tak pojď už, pojď, pojď. Jako když ji zvete. Co je pro vás představa štěstí? To je strašně těžká. Na to není snad ani odpověď. Co je to štěstí? No, Andre Mungrová říká, že štěstí je stav, jehož trvalé, jak si, jehož trvalost si přejeme, jo, aby trvalo stále, že to je štěstí. Ale jak vidíte, to je definice, do které se vejde všechno. Co je to štěstí? Naproti tomu Bernard Shaw, a to je mi daleko bližší než ten Andre Mungrová, Bernard Shaw na otázku, co je to štěstí, řekl, jděte s tím k šípku. Správný muž nemá čas na to, aby přemýšlel, jestli je šťastný nebo nešťastný, protože správný muž pracuje. Na milostný, nový milostný zážitek se třeba v životě netěšíte? Co prosím? Milostný vznět, pane Kopecký, neočekáváte od života? Milostný vznět? O, k tomu není u mě daleko, k milostnému vznětu. Milostný vznět, ovšem bezvýsledný. Milostný vznět, bezvýsledný, beznadějný, tak ten přichází v úvahu. Prosím vás. Vy jste mimochodem nikdy své vztahy a vzněty vůči něžnému pohlaví netajil. Někteří vás tím pádem měli za amorálního, ale asi na to máte jiný názor. Měli mě za amorálního? Možná. Protože jsem to netajil, ano, no protože svět je založený na pokrytectví.
A kdo chce mít usnadněný život, musí se přizpůsobit. Protože, jak praví staré přísloví, skopec, který opustí stádo, bývá sněden. Že? A to je prostě taková, víte, obrazně řečeno, když řeknu lidé v ulici, tak to chápejte jako metaforu. Lidi v ulici, prostě jakési to anonymum. Ti vám všechno prominou a dokonce vám můžou držet palec a dokonce jim to může být sympatické. Dělá tedy spoustu věcí tajně s vyhrnutým límcem, ano? A s kloboukem vraženým do čela. Ale dělat něco nestydatě, otevřeně jako já, to je neprominutelné, to vám neodpustí. Mm-hmm. Tak co je ta morálka? Protože oni sami toho nejsou schopni. Morálka? No, morálka je vlastně konvence, to je věc dohody. Takže jednoznačně něco jiného než mravnost. Je jiná morálka v Indii, jiná morálka je v Americe, jiná morálka je v Ázii, jiná morálka je ve střední Evropě, ale mravnost je jenom jedna. Neexistuje. Uvnitř člověka. Uvnitř člověka. Takže žil jste mravně? No, mravně. Myslím, že jsem nikdy nebyl, rozhodně jsem nebyl pokrytec. Mám spoustu, strašnou spoustu, to by se dalo pro sběratele špatných vlastností, by to bylo tučné sousto. Mám strašnou spoustu špatných vlastností, ale pokrytectví mezi to nepatří. Já jsem po páté ženat, teď. A naposledy, to vám slibuji. To, že jsem pětkrát ženatý, to je přece důkaz toho, že tuto instituci neberu příliš vážně. Já nemám k ní velkou úctu. Jo? Dělám prakticky ústupek jaksi měšťácké stupiditě v podstatě tím, že se žením, protože lidé to chtějí mít. Podívejte se, mně se stal případ, že jsem chodil s dívkou a byl to velice krásný vztah. Byli jsme oba velmi zamilovaní. A přesto ona přicházela na schůzku rozptýlená, nesoustředěná, nervózní, protože měla potíže neustále s tím. Lidi pomlouvali. Říkali, jak to, že chodí s tím dětkem. A to jsem byl o mnoho mladší než teď. Podstatně mladší. A už tenkrát říkali, ten dědek a ten. A chodí, a on je, jak to, že se tahá s tím chlapem a tak dále. Já jsem si říkal, no bože můj, to nedopustím. Když, jestliže vydržím sedět u zubaře v čekárně 2 hodiny a čekat, proč bych nevydržel ten trapný obřad na úřadě a to, já si ji vezmu, tu dívku, jsem řekl. A vidíte, jako kouzelným proutkem, když mávnete, všechno se změnilo. Ta, kterou pomlouvali a říkali, ta, tak najednou to byla milostivá paní. Klíbali jí ruku a to. Ona se totiž vdala. A tomu společnost rozumí. Protože je to společenská instituce manželský. No. Mimochodem, pane Kopecký, připustil jste si někdy, že mnoha z těch dívek s vámi třeba chodila, protože jste Miloš Kopecký a předpokládala kromě vyhlasu třeba i peníze? No, až na ty peníze, co jste řekl, na tom není nic špatného, naopak, to bych si vyprosil. Jestliže by se mnou chodila nebo měla ke mně vztah, že jsem takový, jaký jsem, to jsem já, to je dobře. Mm-hmm. A proč má se mnou chodit? Protože mám svaly nebo velký hrudník? Proč by bylo hambaté, že se mnou chodila nebo měla ke mně vztah? Protože jsem Miloš Kopecký. Proč? Ženská aktivita vůči mně, pochopitelně, to nebylo na běžícím pásu. To je jednak vůbec vzácné, protože ženy, ono je těžší být ženou než mužem, to si přiznejme. V současném stavu společnosti a této civilizace je daleko lehčí být mužem. Vždyť je to svět mužů. Ta Simona Beauvoirová má pravdu, když píše Druhé pohlaví. Mm-hmm. Druhé pohlaví, to je krásná, slavná knížka. Prostě tento svět vlastně patří mužům. Řeknu vám, že to ženy mají strašně těžké, protože muži jsou v tomhle tom, my muži, abych se do toho taky zahrnul, ne, jakože ostatní, já jsem, všichni jsou volové, já jsem ten chytrý, ale vůbec ne. Muži jsou omezení. Když je žena odmítne, tak je svině, a když je neodmítne, tak je děvka. Tak co mají ty ženský dělat? Pane Kopecký, nadechněte se, téma přímo závažné. Čím je pro vás politika? Týká se vás? To myslíte vážně? Skoro. No, koho se netýká politika?
No jsou umělci, musím, kteří se domnívají, že se jich to netýká. No tak pocit, to je mimo jejich umění. To je tím hůře pro ně, ne pro politiku. Musím citovat Bismarcka, který řekl, kdo se nestará o politiku, o toho se stará politika. To jsou zlatá slova, řekl bych přímo. Co není politika, prosím vás? Otázka chleba je politika. Ne, otázka svobody, to je politika. Všechny závažné otázky lidského života jsou obsaženy v politice, nebo politika je zahrnuje. Jak není vám vstoupila, smím-li být konkrétní politika do života? Už v dětství tím, že jsem byl jako kluk, že prostě na mě pokřikovali, někteří kluci na mě pokřikovali, pro můj původ. Mm-hmm. Nějak hanebný, upozorňuji. Ano. Tak to velmi záhy vám vstoupila politika velmi do života. Záhy. No a nejistě. Myslíte, že i ve vaší herecké kariéře se projevila politické hodění mohl odrazit? To bych lhal, kdybych řekl, že ne. Přirozeně, že ano. V divadle? Ne, a teď, co bychom chodili kolem horké kaše, já jsem přece udělal ten už hanebný pořad o emigrantech. Co proč? Co mě k tomu vedlo? Co mě k tomu vedlo? No, vládnoucí kasta mě k tomu vedla. Oni to ode mě nakonec vydupali, ale tím se neomlouvám. Já jsem měl vydržet a měl jsem mít tolik síly, abych to prostě zásadně, ale dostavil se strach. Já to přiznávám. Přímo fyzicky ano, pociťovaný já strach? Jsem fyzicky pociťovaný strach. Já jsem tak statečný, že přiznám, že jsem měl opravdový strach. No a pak, poněvadž se s tím ošklivým pocitem, když jsem udělal tento pořad, s tak ošklivým špinavým pocitem se nedalo dobře žít, tak jsem potom vystoupil na sjezdu Svazu českých divadelních dramatických umělců. A tam jsem měl takový projev. Ne takový projev, pane Kopecký, to byl projev, který koloval přímo mezi lidem. No dobře, no, tak byla taková doba. To byla, máte pocit? V té chvíli jsem... Druhá strana mince, vaše odvaha? Ano, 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 no odvaha. Víte, odvaha, někdy vás osud donutí být odvážný, i když nechcete. Takže jste přišel na ten sjezd, pokud jste se tam vybavit přišel, svůj pocit a viděl jste, co chcete říct. Jsem, ano, já jsem to měl napsaný, to jsem nemohl říkat úplně z paměti. Já jsem to potřeboval jenom mít před sebou a najít vždycky určitý bod, abych nestratil kontinuitu, že ano, po smyslu, takže jsem to měl to. A když jsem vešel, tak tam stál muž, já si za boha teď nespomnu, kdo to byl, a říkal, tykal mi. Po soudružsku mě tyká, říkal, ty chci, já jsem říkal, ano, on řekl jenom ty, já jsem říkal, ano, ano, já chci mluvit a já půjdu na tribunu. Říkal, tak mě to dej přečíst, ten projev. Já jsem říkal, ne, nedám, nedal jsem. A vylez jsem a co jsem chtěl, jsem řekl. Jaký pocit vás posléze zaplavil? Byla to úleva? Byla to úleva. Bylo to, jako když se, bylo to, jako když se člověk vykoupe. Udělal jsi to kvůli sobě? Ano, udělal jsem to naprosto sobecky kvůli sobě. Pak jsem, lépe jsem spal. To je hodně. To je moc. Mm-hmm. Pane Kopecký, máte svou představu? To je možná naivní dotaz toho nejlepšího uspořádání světa? Ne, nemám. Já to považuji za... Já si říkám, jak je to báječný, že tento svět nestvořil žádný člověk. Víte, jak by to vypadalo? Jaká by to byla kancelář? Víte, jak by to byl úhledný výkres k nežití? Tento zdánlivý šlendrián, kterým příroda to vytvořila, zdánlivý, který má svou hlubokou božskou zákonitost a přesto se jeví jako zmatek. To je jenom prostě proto, že my nejsme na to dost vyspělí, abychom všemu rozuměli. V tom, v čem jsme žili, jsme nadělali spoustu chyb. To ano. Asi proto, že ten systém sám o sobě ty chyby obnášel. To, co žijeme dnes, myslíte, no, že je bezchybné? Ne, to si nemyslím, ale to by vlastně bylo až nelidské. By to nebylo lidské. Tam to bylo špatné a mělo to také své světlé stránky. Tohle je v podstatě dobrá věc a má taky své stinné stránky.